Tak pro ty, kdo by nemohl poznat, tak pro ty, kdo by nemohli poznat možná, tak tohle je David Jelínek, tentokrát trochu zarostlý. Davide, vy jste loni chyběl při reprezentaci, omluvte se nakonec z důvodu zdravotních. Bylo kolem toho relativně dost dohadů, ale jak jsem se doslechl, tak letos jste si s trenérem sedli nebo vydiskutovali to a všechno už je zase v pořádku? Jo, já jsem s ním seděl, ale jsem měl lehce zdravotní problémy se zádama, plus jsem ještě s ním mluvil, že jsem to chtěl využít to léto ještě trošku pro vlastně moje osobní důvody, takže to je jenom tak, jako, abych to shrnul, jinak letos jsme se spolu bavili a zhodli jsme, že nebyl žádný problém, já jsem chtěl reprezentovat, to jedno léto byla akorát taková výjimka, když to řeknu, a letos žádný problém, jsem tady, takže spokojená jste. Abychom to vysvětlili, co ty vousy, zvlášť v takovém horku, jaká teď panují? Tak to nejsou jenom vousy, to je taková změna vizáže po delší době. A důvod? Stalo se něco významného ve vašem životě? Ne, nestalo, ale už to bylo jak, nevím, už to bylo pomalu jedna dekáda, takže už to chtělo trošku změnu. Takže už žádné ulízlé patky a tak dále. A tak kdo ví, třeba to zase přijde, ale teďka bude takhle na chvilku. Dobře, pojďme na začátek sezóny, kdy jste přestoupil do ruské Samary a kdy to nějakou dobu vypadalo i výsledkově relativně slušně, ale pak se všechno to nějak začalo asi hroutit s klubem, který nakonec skončil předposlední se 7 výhrami a 23 porážkami a už bez vás. Takže šlo by nějak shrnout ten vývoj toho, jak jste se v tom s tím potýkal vy sám? Tak my jsme měli možná z začátku to vypadat, že bychom mohli mít problém, že jsme měli pár zraněných v přípravě, ale naštěstí všichni se vlastně uzdravili, takže vlastně do sezóny proti Nymburku, to byl náš první zápas, jsme ušli všichni v celku a myslím, že jsme jako začali velmi slušně, podařilo se nám vyhrát pár těžkých zápasů, dokonce jsme porazili Kazaň doma, vyhráli jsme vlastně v Rize, což byl jako super, kde se uvažilo, kde budeme bojovat o playoff. Ale bohužel pak přišlo pár zápasů, kdy se nám nedařilo a vlastně završilo se to v půlce sezóny trochu finanční krizí, kdy vlastně ta jejich měna spadla hodně dolů, takže to byly takové jako velký problémy a nakonec to dopadlo tak, že vlastně většina těch cizinců z toho týmu nebo jsme skoro všichni odešli, takže bohužel jako řeknu, to dopadlo nakonec trochu divným způsobem špatně. Chápu dobře, že se projevily ty sankce ze strany Evropské unie Spojených států i na tom fungování? Nevím, co přesně všechno tam bylo, ale myslím, že tohle byl jeden z důvodů a vlastně byl to až takový extrém, že prostě z jednoho dne na druhého to vlastně přišlo ve velkým, že to nebylo, že by se to jako stupňovalo, prostě fakt to byl obrovský skok, kdy z jednoho dne na druhý prostě se zjistilo, jak kdyby chyběla půlka peněz, nejenom pro nás, i pro ostatní týmy a že prostě bylo potřeba nějakým způsobem vymyslet řešení, kde je splašit a jak to udělat a nepodařilo se to pořádně a my jsme odešli. No, vlastně. Takže podobný problémy postihly i další týmy? Bylo to celkově v celém Rusku, samozřejmě nevím přesně, jak to byly ostatní týmy, ale vím, jako, že to bylo všude, jako tak celkově, že to nebylo vlastně jenom na dokonce i hokejisti s tím měli hodně velký problémy a tam ještě to bylo prostě trochu jiný pro ně, takže, ale hodně těch sportovců vlastně v celém Rusku to bylo. Samara vlastně jako jediný klub z té 16 poslední vypadla pro nový ročník. Znamená to, že ten klub úplně přestane fungovat? Myslím, že by měli být v druhé lize, nevím přesně teda, jako, jak to tam bude nebo nebude. Každopádně já jsem vlastně s nima ukončil spolupráci koncem roku minulého a začátkem, tak nějak přelom prosinec leden, takže vlastně jakoby za mě ještě oni fungovali, samozřejmě nevím přesně, jak by to tam mělo být, jenom vím, co jsem třeba zaslechl, nebo občas někdy takhle jako přečet. 11 bodů za 23 minut, 27 minut, ano, za 27 minut, lze to považovat za dobrá čísla ve VTB lize? Tak myslím, že to nejsou špatné čísla, ale myslím si, že se mohou mít lepší, že lehce jim tam scházelo trošku lepší procento ve střelbě celkově, vůbec celkově v tom zakončení, ale jako nepovažuji to za nějaký špatný statistiky, určitě aspoň bych řekl, že takový ten lepší standard. A jste naznačil před chvilkou, ještě mimo záznam, že vás zachraňovali šestky, že procento spole nebylo to vaše typické? Bylo to taková pro mě zvláštní situace, kdy jsem měl jako střelbu, řeknu, jako kolem 50%, nejlí níž občas, takže to bylo těžší. Já měl jsem zápasy, kde jsem se vyloženě zachránil šestkami, jsem třeba 10 šestek,
a 9 střel, nebo dokonce i 10 se mi podařilo proměnit, že občas byly takovýhle zápasy. A kdy nastal tedy ten moment, že nejen vy, ale další kolegové, zejména cizinci, teda se rozhodli odejít, bylo to, že třeba už nevím, 2 měsíce jste nedostávali plat, nebo? Já vím, že vlastně já jsem byl první, že jsem měl tu možnost a bylo tam těch důvodů jako celkově, že prostě tady ty finanční věci a tak dále, že vlastně já jsem byl první. Po mně, myslím, že asi po měsíci, možná necelý měsíc, odešel po mně vlastně rozehráč Koty Reynolds, ten skončil taky v Turecku, Bešiktaši. A potom nevím, jak dlouho ještě trvalo, kdy odešel vlastně velký pivot Kevin Bristol, ale ten skončil myslím ve Francii, takže jako bylo to tak nějak podobného ražení, akorát se jim to o něco prodloužilo, samozřejmě nevím už přesně jejich důvody, ale předpokládám, že to bylo hodně podobné. Jinak, co se týká zázemí klubu a fungování Summer jako klubu, teda, tak jde trošku popsat to. Tak jako samozřejmě to trošku jiný, jako zase jiná kultura, že jo, Rusko, ale jako my jsme neměli žádný problémy, prostě všechno bylo dobrý, měli jsme normální dobrou halu, měli jsme vlastně posilku hnedka, měli jsme tam dokonce i bazény nebo takhle, takže jako to zázemí bylo dobrý, to jako o tom žádný jako pochyb, nebo že by něco bylo špatně, to vůbec. Jak jste na tomhle sebe z ruštinou, tak mimochodem? Tak já rusky neumím, ale aspoň za ty 4-5 měsíce, co jsem tam byl, jsem se nějakým způsobem dokázal protloustou azbukou, jsem se ho naučil, jsem byl schopný si přečíst ty věci, ale jako, že bych se naučil rusky, to ne, ale tím, že je to podobný, tak člověk částečně rozumí třeba, že? Usak byl jedinou variantou, nebo bylo ve hře případně ještě něco jiného v ten moment? Tak v ten moment to byla ta první varianta a vzhledem k tomu, že to bylo takový jako hodně všechno vlastně jakoby nakova, když to řeknu, tak jako nebyla to ani špatná varianta, že vlastně to byl důvod, proč jsem se pro to rozhodl. A byl to tým, který byl vlastně stejně podobně daleko od úplného dna ligy jako od playoff. Ještě nějakou dobu to vypadalo, že by to playoff šlo, takže co to říká o vyrovnanosti turecké ligy a jaká ta šance vůbec byla? Ta vyrovnanost je velká, my jsme poměrně šanci měli, my jsme prohráli pár zápasů s týmama, s kterýma prostě na tom byli podobně jak my. A myslím, že nám se stačily jenom 2 nebo možná 3 výhry a mohli jsme být dokonce pátí, takže jako tam akorát byla prostě, že jsme neudrželi některé ty koncovky, nebo že jsme nedokázali prostě dostat na naši stranu některé ty koncovky s těma týmama, s kterými jsme vlastně o to bojovali, jinak vlastně co vím, ještě než já jsem tam přišel, kus potom, co já jsem byl, jsme snad kromě Galatasaray dokázali doma porazit všechny ty velký týmy, takže jako tam jako je to vyrovnaný a ty menší týmy, když hrajou doma s těma lepšíma, tak jakoby je to vyhecovaný hodně a ty hráči ví, že nemají co ztratit a jdou do toho vyloženě naplno a občas ty zápasy jsou jako fakt těžký pro ty velký týmy hrát venku. Skoro 11 minut, skoro 11 bodů opět, dokonce jenom za 23 minut. Nakonec byl váš průměr, jak těžké bylo teda se zapracovat do týmu, který nepatří k té špičce a bojoval hlavně, předpokládám, o setrvání v soutěži. Tak to je vždycky u těch malých týmů, je první jakoby pravidlo nebo prostě ten cíl, co chcou se udržet, ale zase ta liga je na tom tak, že oni vlastně loni byli nováček a hned se dostali do playoff, takže prostě tam jako nikdy nevíte, jednou můžete bojovat jenom o to, abyste se udrželi, podruhé třeba můžete skončit 6., 4., když se vám zadaří, tam jako je to vyrovnaný, takže samozřejmě první cíl byl pro ně jako zůstat v lize, ale furt se chtělo bojovat, nikdy jsme nešli do toho jenom, že prostě stačí vyhrát určitě po těch zápasů. Abychom se udrželi, chtěli jsme prostě bojovat o to playoff, bohužel na konci se nám to nepodařilo, ale samozřejmě zařazení do týmu vždycky v půlce sezóny je těžší, že jo, ten tým už je nějakým způsobem zaběhlej, ale myslím si, že se mi to celkem povedlo, samozřejmě byli tam chvilkama, kdy to šlo nahoru a dolů, ale jinak si myslím, že celkově, když to zhromu, to proběhlo dobře. Do Turecka chodí i teď v létě neskutečná jména, jakoby se tam stahovali stále lepší hráči. Bylo to patrné i na tom Ušaku, nebo ten fungoval ve skromnějších podmínkách? Tak samozřejmě každý funguje podle svých možností, samozřejmě finančních, že jo? Ale v Turecku aktuálně prostě ty finanční možnosti jsou velký, možná největší v Evropě. Že ty týmy velký, co jsou hlavně v Istanbulu, prostě ty peníze mají, takže tam prostě oni se nedívají tolik na ty peníze, jako spíš na ty hráče, který by chtěli a jsou oni jako ochotní pro ně dát jako i velký množství peněz. Takže tam si myslím, v tomhle není problém. A i ty menší týmy mají jako poměrně slušný rozpočet, takže oni se snaží nějak, samozřejmě, že potřebují 12 hráčů, zakomponovat všechny, ale myslím si, že třeba jednoho, dva, když by měli, tak jsou taky schopní třeba zaplatit za ně. Představu o
rozpočet Usaku máte? Jak, no, oh, tak to nevím přesně. To nevím, kolik by mohli mít nebo ne, to fakt netuší. A jaká je pravděpodobnost nebo možnost, že byste tam zůstal, anebo případně, co se rýsuje jiného? Tak samozřejmě řešilo se možnost třeba, že bych tam mohl zůstat, ale řešilo se, nebo řeší se i další možnosti, takže zatím je všechno otevřený, zatím se prostě uvidí. Já jsem nedávno viděl na stránkách ACB možnost příchodu do Bilba, je to čirá spekulace nebo i takový tým? Není to jenom spekulace, jedná se taky s nima, ale ještě je tam hodně věcí na vyřešení, takže samozřejmě jako je to aktuální, že je to možnost, ale ještě to není vyloženě až tak úplně jasný, že by to mohlo být. A jak řekněme, blízko je tedy návrat do ACB nebo daleko? Tak určitě jako si myslím, že jako ta pravděpodobnost by tam mohla být. Samozřejmě ještě záleží na klubu, oni mají nějaké svoje věci, co si potřebují vyřešit, plus mají ještě pár hráčů, který tam nevím, jestli ještě mají smlouvu, ale už je nechcou, nebo právě už nemají smlouvu a teď se řeší, jestli by měli zůstat nebo ne, takže si myslím, že oni si první potřebují dořešit tyhle věci a potom třeba se budou dělat samozřejmě jako ještě na jiný, ale jako jedná se s nima furt, takže těžko říct, jak ta pravděpodobnost je velká, ale jsme v jednání, co tak řeknu. Takže chápu, že je to zatím ta nejbližší možnost. Řekněme nejaktuálnější.